Čau párci, já jsem Dan Hanuš a vítám vás tady u mě na kanále. Proč čau párci? Určitě si říkáte, že je to divný, ale prostě tady to už je tady tradice a bez toho by nemohlo začínat žádný moje video. Ty, co tady jsou už delší dobu na tom kanále odběratele, tak vědí, o co jde. Nicméně já chci přivítat i nový odběratele nebo nový lidi, kteří sem zavítali na tady ten kanál a zvážejí třeba po tomhle videu nebo po dalším videu dát odběr. Za což jsem teda velice moc vděčný. Tohle video bude teda vítací video pro vás, nový uživatele, který jste sem zavítali, a zároveň bude sloužit jako video k členství tady na YouTube, protože bez toho to bohužel nejde spustit. Takže jsem to skloubil celý dohromady, už bylo na čase natočit takovýhle úvodní video. Jak můžete vidět, jsem tady u mě v dílně a vlastně tady se všechno odehrává, tak nějak z 90% prostě se odehrává vlastně ten YouTube kanál tady u mě v dílně, protože se to týká automotive contentu, teda zahrnuje automobily, mám jich jako několik, takže postupně všechny teda předěláváme a snažím se jim dávat nějakýho takového ducha, jako aby tam byl na tom nějaký můj rukopis. Vždycky se snažím postavit nějaký takový auto, aby se mi to líbilo a abych naplnil nějakou moji vizi. To mě na tom hrozně baví. Není to kolikrát jednoduchý a jak si můžete všimnout, jsem taky hodně jako šikovnej. Jsem stal pár dní zpátky tady, takže i to se občas stane. Na tady tom kanále je teda i nějaký to cestování, vždycky se to snažím propojit i s autama, protože to prostě k tady tomu kanálu už patří, takže třeba se budeme chystat znova na nějaký trip s T3, což vás bavilo. S busíkem jsme procestovali část Evropy, neskutečně moc zážitků, jak dobrých, tak i špatných. To všechno můžete vidět tady na tom kanále, když se scrollujete trošku dolů, tak všechno tady je. V budoucnu teda bude nějaký to cestování a budeme opravovat a nějak upravovat ten další auto. Já nejsem tedy žádný automechanik, dělám to tak, jak jsem se to naučil, jak jsem na to přišel, nebo jak to vymyslím, nebo co okoukám třeba, nebo co se někde dočtu. A ne všechny způsoby jsou teda odborný, a dělám to prostě tak, aby to bylo jako blízko i lidé, aby to zvládli udělat doma. Takže opravdu je to pro vás, aby vám to bylo co nejblíž. Teďko bych se rád dostal teda k tomu členství. Já už delší dobu mám Patreon, nicméně zvažuju to, že to udělám jenom tady na YouTube, protože YouTube je moje hlavní jako platforma a mám ji hrozně rád, takže bych to všechno chtěl sjednotit, zároveň aby to bylo i jednodušší pro mě a jednodušší pro vás, aby se to hledali na jednom místě, takže primárně Instagram a YouTube. K tomu, abych mohl tvořit, potřebuji takovéhle věci. Ta technika hrozně rychle stárne a snažím se vždycky to upgradeovat, nicméně vždycky to členství sloužilo na Patreonu k tomu, abych právě mohl zlepšovat tu techniku na to natáčení, a nebo třeba, když je potřeba něco udělat na autě, je to třeba nečekaná nějaká investice, tak abych to mohl brát z toho. Protože opravdu nějakých 6-7 aut není lehký ufinancovat. To určitě, kdo má víc aut, nebo i jenom jedno, tak určitě víte, že auto je nakonečná investice. Korpa, když stavíte nějaký auto, aby bylo zajímavý. A tadyhle ty starý vrány, prostě to je neskutečná investice, jako když chcete mít teda něco extra. Nechci, aby to vyznělo tak, že tady chci škemrat nebo podobně. Takhle to vůbec není, je to jenom vlastně pro ty lidi, kteří dokážou ocenit nějaký rady, nějakou moji tvorbu, nějaký moje know-how, který do toho dávám, a že vlastně vytvářím ve svém volném čase tadyhle ty videa. A snažím se tomu dávat nějakou formu, takže to je pro ty lidi. Je mi jasný, že tady bude x lidí, kteří budou na to nadávat, házet prostě špínu, jak se říká, a tak. Vlastně se mi to jedno, opravdu já to tvořím, jakýkoliv video tvořím prostě pro lidi, který to baví. Jsem za to rád, že tam je nějaký ten feedback v těch views, aspoň když už tolik nekomentujete, tak že tam prostě jsou ty views nějaký, a byl bych rád za nějakou tu interakci. Proto jsem si říkal, že by bylo zajímavý i udělat tady na YouTube to členství, aby jsme mohli být k sobě blíž trošku s těma lidma, který opravdu to myslí vážně, že mě třeba chtějí podpořit, nejenom třeba koupí merče, který dělám vlastně, dostanou za to ještě něco extra. Já jsem dlouho zvažoval, jestli nedám jenom jedno to členství za nějakou cenu, a nebo udělám třeba dvě. Nakonec jsem teda zvolil dvě, abyste si mohli vybrat. To první
je vlastně členství za 150 korun, potom to druhý je za 400 korun. Nechám na vás, pro jaký se třeba rozhodnete, když se rozhodnete mě podpořit. Za těch 150 korun si myslím, že je to takový startovací bod, není to nic, co by člověka zabilo. Těch 150 korun si myslím, že není částka nějaká obrovská, ale prostě je to jedno menu v Mekáči, který si můžete odpustit. Aspoň budete fit, že jo? A jakýmukoliv tvůrci, nejenom mě, ať už se rozhodnete pro mě nebo někoho jiného, je to úplně jedno, ale že ho podpoříte, tak ten tvůrce bude moc dělat dál, bude moc natáčet a bude se moc dokonalovat, protože to je důležitý, aby držel trošičku nějakou tu laťku a zároveň, aby se mu dělalo dobře, aby furt nemusel být ve stresu, že musí vydělávat peníze v práci, ještě aby mohl koupit něco tohle, to jde to prostě pomalu. A za ty auta to jsou opravdu, nebo za ty díly i za opravy, za cokoliv, jsou to neskuteční částky. A když se na tím zamyslíte, tvůrci na YouTube, ať už jde o kohokoliv, nejenom o mě, tvoříme to de facto zadarmo, ve svém volném čase. Pokud nejde samozřejmě o nějakou placenou propagaci, to jako nemůžu říct ani slovo, protože to je většinou placené. Ale ať už jde tady o ty videa z té garáže, z 99%, když si vezmete, že já točím video třeba, který má 20 minut, dejme tomu, jakoby už vidíte finální produkt, ale natočit to trvá třeba 2 týdny, postupně prostě, jo. Protože jdete z práce, jdete sem, začnete něco vymýšlet, dělat, prostě to natáčení, než zvolíte úhel a takhle, tak prostě vám to zabere 3x tolik času, než kdybyste to dělali normálně bez kamer. Já vím, že jsem si to vybral a jsem za to rád, mě to hrozně baví a právě dělám to, protože mě to baví, ale to členství je, aby jsme měli nějakou, já nechci říct vážnější jako komunikaci mezi sebou, ale prostě aby jsme si byli tak nějak v uvozovkách blíž a dozvíte se tam třeba, kam pojedu, třeba na nějaký různý srazy, dozvíte se i zákulisní informace, to zní tyhle hrozně, ale prostě informace, které nikde jinde nebudou, tak se dozvíte na tom členství, ať už jde o těch 150 nebo 400 korun, tak tam se k tomu dozvíte a já vždycky tam udělám něco extra. V těch 400 bude potom i nějaká větší sleva na merch, který budeme spouštět, budeme to dělat se 6 teďko momentálně, i s 2 znova. Chci si zase na tom dát trošku víc záležet, posunout to zase o level vejš, než to mají ostatní a prostě to zdokonalovat. Není to jednoduchý, ale prostě je to výzva a baví mě to, takže tohle to bylo jenom informativní video pro to členství tady na YouTube a hlavně i pro nový diváky, kteří se rozhodli zmáčknout tlačítko odebírat. Takže já vám děkuju, mějte se hezky, bylo to rychlý video a spíš takový informativní. Takže mějte se hezky, ahoj, těším se na vás u dalšího videa.